se neplatitá. Kdyby s tebou Sibiřan chodil do školky, byl by tvůj největší nepřítel ve školce? Koho dál z influencerů nemůžeš vystát? Více lidí. Jména, nebuď slušný. Ne, já to není, že nebuď slušný, takže přemýšlím, koho jako nejvíc, víš? Já hlavně vždycky, když už o něm mluvím, vždycky říkám těm lidem, ať mi tam nic nepíšou, protože to je úplně stupidita, jak jeho lidi vole mi tam píšou Sibiřanek! Tak vole, vidíš, že zem, že je kulatá, nebo co? Ahoj lidi, vítejte po 3 měsících u nového podcastu. Ahoj. Vy to vedete, jak já moji YouTube kariéru. Vždycky udělám 2 videa, pak půl roku nic a pak zase. Vedeme to poctivě. Tři měsíce nic nevyšlo, jestli se ptáte proč, tak to je součástí našeho plánu. Je to hra. Probíhaly přípravy. A výher se vyhraje 10 milionů. Jo. Vy jste té hry součástí, jede v tom celá Česká republika. A já taky. A jestli dáte odběr na hero.co/achio, tak můžete získat bodíky do téhle hry. Jo, plus, a vyhrát 10 mega. Plus lidi, co si zaplatí u nás Achio, tak jim nasdílíme lokaci na našich telefonech a dostanete extra bodíky za to, když nás najdete a flaknete nás po zádech, když to nebudeme čekat. Tak to já ne, protože by si mě našel Sergej B a to nikdo nechce. Tak počkej, my tady máme připravený scénář, protože jsme absolutně neschopní, že jsme teda zapomněli zmínit, že jsme nejhorší podcast v České republice. A my to budeme číst celou dobu. Jo, budeme to číst celou dobu? Jo, a musíš to odškrtávat, teď víme, kde jsme. Takže teď jsme na úvodě. Jo, ale to už máme, tak potom přichází ta první sekce. Já se mám ptát, nebo ty? Taky. No tak můžeš začít ty, jsi starší. Jo. Jaká je tvoje oblíbená rodinná dovolená? Vy mě jako nepředstavíte nějak? Jo, to asi není potřeba, ne? Ty všichni znají, ne? Hi divas, je tady až. Tak jo, tak to bylo moje představení a jak zněla otázka? Jaká je tvoje oblíbená rodinná dovolená? Asi Turecko, kde se babka najeb... prase s dětkem. A babina spadla z postele a probudila normálně, vole, osla, protože po náma byla taková dětská zoo a pak tam došel IKA přes celý ten apartmán. A dědek ze babku, že ožrala, spadla a probudila osla. To bylo super. A to bylo jako nějaký inclusive? Jo, prostě v Turecku, vole, tam byla nějaká prostě taková ta family zoo, hned pod tím naším bokem a pak se ujebala, probudila osla a pak osel probudil nás. A nesmrděl tam ten osel? Já si myslím, že spíš tam smrděla ta moje babina, ale... Ale osel taky určitě. Umíš zvuk osla napodobit? Já nevím, vlastně ne. To není úplně moje povolání. Tak jo, tak otázka číslo 2. Kolikrát jsi letěl už letadlem? Já vím, vole. Tak je to víc než 10? Ano. Ok, je to víc než 20, řekl bys? Ano. To jsi docela světa znalec. Jo. Tak a když letěl tolikrát tím letadlem, viděl jsi zakřivení té země? Země placatá. Takže ne. Takže to už je vlastně druhý podcast, kde se to potvrdilo, že jo, tady to bádání. Takže na tom něco bude pravdy. Počkej, a fakt je placatá? Já jsem neletěl nikdy letadlem. Jarek, nevím, jako, že... ty jsi fakt real shit, nikdy neletěl letadlem. Letěl samozřejmě, ale dělám, že ne. Aha. Tak... A fakt je placatá? Je placatá. A řekneš jak talíř. Prostě pak dotečám dolů ta voda a pak to prostě... Jako něco na tom asi bude, že jo? Že, jako? Tak vole, vidíš zem, že je kulatá, nebo co? No ne, a jakože když vezmeš fingerboard, tak ten taky není kulatý. No trošku zahlej, ale... No jo, ale furt je to placka trochu. Mm. No a co je teda pod náma? No to natečná voda. Je to ještě furt ještě. Jo, prostě. To nekonečná. To ale ještě dál. To ale prší málo, ne? To by muselo jako pršet trochu víc, aby bylo dost té vody. Protože jinak by odtekla. Cože? Já jsem se do toho trochu zamotal. Jaký? No, tak to moc řešíš, prostě... Prostě je placetá, beru to jako jo, fakt. Jo. OK. No. Jaký máš názor na svoji mámu? Že je to businesswoman, icon, legend, living legend a že všechno úžasné jsem pojedil po ní a teďka začínáme podcast s mojí mámou, takže snad určitě ještě... Další bude? Ano, jenom já a Leňulka. A bude se to jmenovat Čisté víno, jakože nalij mi si čistého vína a budeme takhle sponzory na vinárny, protože si to nemůžu zdarma. A co bude předmětem toho podcastu, co tam budete řešit? Budeme si stěžovat, rozhodně jsme si říkali, že si řekneme 5 věcí, co nás ten týden cere.
Jo, to je dobrý. To jsme vlastně měli taky na začátku. Já tohle dopadlo to tak, že se ptáme, jestli Země je, vole, placatá. Hmm. Tak to nevadí, že jo. Tak počkej, a teď se mám ptát já? Říkali jsme, že se budeme střídat po jedné otázce. Tak se ptám já. Jak dělá Lenka? Jako moje máma? No. Ano, bramborový salát na Vánoce. Hej, já nenávím, když lidi strkají do salátu takový ty šunky a salámy, to je nejvíc disgusting věc, což díky bohu moje máma nedělá. No, to dobrý, jo. My to taky neděláme. Děláte to vy? To zní jako něco, co ty bys měl rád. Neděláme. Matka, ex-manžel mojí mámy, takže jednu dobu moje babina, ale už není. Tak to dělala a já jsem to úplně nenáviděl, že moje máma díky bohu tam nic takového nestrká a dává tam jenom takový ten basic mix, co koupíš v Lidlu. Tam máš ten, co? Mrkev, okurek, cibulu. Pojď tam najebá brambory, 3 kg majonézy, Hellmann's a hotový salátek. A to mám rád. To je v pořádku, jaký ten čistý styl. Takový ten hutný, já to mám rád, že to úplně prostě jak že to na zemi to nespadne. My děláme rakouský typ. Takový to je takový ten, že tam je to kyselá okurka místo majonézy, že? No, je to takový. Takový ten ta voda z toho, ne? To je taky dobrý. To nám chutná. Hele, a kdo z vás zabíjí kapra? U nás nikdo kapra nežere, takže nikdo. Já jsem to říkal, že nežeru kapra. Ale jsem čekal, přesně, jeden že rok nežere. Zabila kapra moje 3letá sestřenice Elena, protože mu hodila čokoládu a chcípl. Ona mu dávala kostičky čokolády Milky, protože mu bylo líto, že tam nic nejí. A kdybyste zabíjeli kapra, kdo by ho zabíjel? Moje matka. Neujal by se z toho? Ne, já si myslím, že moje máma je větší BDS. A za kolik peněz bys toho kapra zabil? Dopadlo to, jaké by byl finanční situaci. To je jak Clash, vole, furt mě ptají, jestli půjdu do Clashe, tak jako kdybych neměl na chleba, tak tam se půjdu, jo, ale kdo vám zatím zapotřebí. V tomhle se náš podcast odlišuje. My se ptáme na kapry. Tak třeba teďka v aktuální situaci, kdy se ti daří, tak as za kolik? As always. Dej nám částku prostě. Víc než 300 tisíc. Vole, tak jako zase já jsem inteligentní člověk, jo. Já si dávám částky, které se měří k té činnosti, takže jako asi kdybych byl vořelý, tak za 5 kg ti ho klidně tam vybnu v palici v hlavě, jako. Tak to si odškrtáváme. Odškrtáváme si to. Kdo se na to ptal? Tak se ptej teď ty. Jo, jaká je tvoje první vzpomínka na tátu? Co já dopím, vole? Dobrý, tak očkrtávám. Můžu ti říct moji poslední vzpomínku na tátu a to, když jsem byl zlunej u něj doma a pak jsem nemohl trefit domů. No tak řekni klidně to. Třeba to je i ta první vzpomínka, že jo? No to je moje poslední. První jsem určitě zlunej nebyl, nebo I don't know, ale... Moje poslední vzpomínka na mého tátu bylo, když byl tady teď v týden v Praze a já jsem vzal ho a můj vlastňámu do, jak se jmenuje, Brazileiro? Ano, tam a já jsem neměl hlad z nějakého důvodu, protože bylo vedro, ale měl jsem žízeň. Takže jsem vyklasal 8 gin a toniku a pak jsem šel k němu domů, dal jsem dva jointy a pak jsem netrefil domů. Protože jsem lezl na špatnou stranu metra a jel jsem na Černý most místo na muzeum. A tak to se stává, to se mně stává jako často, i když jsem střízlivý. Jakože vlezeš s tramvajem. Že přejedeš? Mně se často stává, že přejdu do depa. Mně se stává třeba 6x, že jsem prostě nevystoupil a jel jsem dál. Jakože usneš nebo prostě sedíš? Buď usnu, nebo třeba na telefonu jenom. A pak najednou to nikdy nikdo není. Já jsem takhle třeba 4x, jel jsem přijel o jednu zastávku, jel jsem zpátky, přijel jsem o jednu, pak jsem jel znova, přijel jsem to o jednu, pak jsem jel znova a přijel jsem to o jednu, pak jsem jel znova a přijel jsem to o jednu. A potom jsem takhle jel znova zpátky a přijel jsem to o jednu. A potom, jak jsem jel znova, tak jsem to zase přijel o jednu. No a pak jsem to znova přijel o jednu. A jak jsem zpátky, jsem to znova přijel o jednu. A pak jsem tam dorazil už. Ty máš prostě rád dělat ty věci dokola. Prostě chodí kolem stromu, jestli jsem zpátky. Jo, má to rád. Má to takový to jako, OCD, má takový pader, to je jeho chování. Já potřebuji pomoc odbornou. Já taky. Já ne, já jsem teď docela OK. Já potřebuji rehab. Už jsi zkoukal na nějaký rehab? Seriózně? Ne, radši půjdu do Groovizu, víš co, prostě je klasika. Takže, odškrtáváme si seznamu první vzpomínku na tátu. Tak další otázka je, kdy jsi poprvé opil se svojí rodinou? To bylo moje vlastně první klasání, bylo s mojí rodinou. Já jsem byl vychován tak velice slušně, že babina mi dávala o 4 let vždycky namáčet prstičky do vína, asi abych byl jako klidnější, nebo já nevím. A tata mi zase dával dudlík do piva, takže mám to tak jako v sobě. Ale poprvé jsem se vořal ve 14 letech, kdy mě nalívala teta, protože nechtěla být jediná střízla, že bude pít a jakože já taky na jedné oslavě.
A pak jsem se šel sednout na hajzl a jak jsem byl poprvé ořelé, a tady máš takhle tu ten hajzl a tady máš sprchový kout a já jsem si sedl tak dokřiva, takže jsem se do toho sprchového koutu a když jsem se zvedal, tak jsem se zvedal o takový to, čím zapínáš tu vodu a já jsem se pustil ještě vodu a celý jsem se zlil, takže to je dobrý. To bylo takový probuzení celkem. Já jsem třeba taky začínal také brzo, já jsem začínal s dědou, protože to byl jako bývalý horník a ten taky nechtěl pít sám a koukat se na televizi, takže jsem dostával Alpu na kostce cukru a dostal jsem jich třeba 20, takže mi bylo třeba hůř z toho cukru, z toho alkoholu. A pak jsem pozvracel umyvadlo a gauč. A to třeba není ani moje rodiče. Alpu na kostce cukru jsem ještě neslyšel takovýhle kombo. To zkusím dneska večer. To se dělá třeba s absintem, ale když seš z chudýho Slezského kraje, tak si dáváš Alpu. Jeb, já jsem asi životě nepil Alpu. Ani nechci. To se nemá pít moc. Ono, ale dnes večer to zkusím. No ono si dáš třeba jednu tu malou lahev a můžeš na Aro, jako na jibku. Že to silný, dobrý to je. Když potřebuješ rychle se opít, tak Alpu. A co se je dezinfekce? No je to jako líh, třeba 80% z příchutí bylinek se dá koupit. Já bych to nedal asi, já bych to nemohl vypít. Mně se dělá blbě jako i ze slivky. Se spraytem třeba. Tak to půjdem koupit a já proto no já tady jsem naučil Alpu, chlasa nebudu chlapi jako. Ani na cukru? Ne, Sidus okay. Mi tady stačí. Škoda. Hexy collab ze Strongbow, já jsem takhle začal pít poslední dobou furt sajdříky, bo je takový jako, že to můžeš prostě chlasat i přes den, víš to, přes si náš prostě vodku s džusem, nebo jako asi někdo jo, jako já taky barkát, ale prostě Strongbow, sponsor me please. Beefeater se k nám mě z nějakého důvodu, asi už nejsem family friendly, tak Strongbow by mohl se ozvat. Tak Beefeater taky není family friendly. No ale oni mají takový family friendly influencers, něco takový Vogue a Natála Hefnerová a takový ty prostě Vogue holky, co no. Jako já jsem taky, nejsem Vogue, ale jsem takový liberální. Tak další otázka. Máte v rodině sklony k alkoholismu? Určitě. Určitě. Tak můj praděda byl alkoholik a umřel na to. A, jej. A všichni, ale jako já to tak beru, tak jako... It is what it is. Rozumím. Ale ty máš kořeny z Moravy? Já jsem se narodil v Havířově. A takže jsi SK Slezka. Takže moje jako táta a tak jsou ze Slezka, ale máma a spol, tak se narodili se ve Zlíně a Luhačovicích, takže ti jsou taky Moraváci, takže já mám the best of both worlds. Tak, jo, to je pravda. No. Taková zabijácká kombinace Slezko a Morava. Protože já jsem třeba z Těšína, ale my si říkáme, že jsme Moraváci. Jsi nevěděl? Já jsem taky z Moravy, ale de facto. Odkud jsi? Ty nejsi z Moravy, jsi narodil. Moje matka se narodila v Otrokovicích. To si děláš. Vím, kde je, to je třeba... Jsme všichni tyhle 100 metrů od sebe. No, reálně. Migranti. A tak jsme půl metru od sebe všichni. Třeba jsme to bratranci vzdáleni. Třeba jsme chodili, třeba jsme se potkávali někde. Třeba jsme fakt vzdálení bratranci a kdybychom spolu splodili děti, tak to asi úplně nesplníme ani tak. Tak jsou, zvlá, tak jsou nešlo, zvláštní, víš, jak jsou ty Whitakers, ta rodina v USA. Jako incest. Jo, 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 že by byly postižený ty děti potom, kdybychom je splodili. Čte se to Whitakers. Ne White Takers. Já neumím anglicky. Tak v pohodě. Od toho jsme tu dva, že jo. Že to jako doplníme každý, když jeden něco neví. Ještě, že tě mám, Filipe. Je to pěkný. Tak jdem na další otázku. Jo, měl jsi nějakýho nepřítele ve školce u hlavního? Ve školce asi ještě ne. To zašlo až později, jenom přátelé. Fakt? Já měl největšího ve školce třeba. Mě kousal jeden kluk docela intenzivně. A tak často. Já jsem plně byl ten, co kousal. Tak to. To jsme spolu asi nechodili do školy, bych tě zmlátil ve školce. Počkej, co? No mě kousal jeden kluk, jako on chodil k nám, to už jsem byl v Praze, chodil k nám 3 měsíce, pokousal 20 dětí a vyhodili ho. prostě kousal, chodil a kousal. Měl nějaký problémy doma. Král. Tak jo. To by bylo vše ze sekce rodina. Kdyby s tebou Sibiřan chodil do školky, byl by tvůj největší nepřítel ve školce? Já si myslím, že on možná v té době byl ještě normální, podle mě jsem musel nějaký trauma třeba na základce a proto je takový debil teďka. Což je who knows. Co myslíš, že se mu stalo? Asi ho někdo šikanoval. Nebo možná ho šikanoval táta. To je vždycky blbý. Od fotra nechceš dostat, jakoby. Teď se ptáš ty. Okay. Já bych chtěl dostat od cizího fotra, ale ne od mého. Jo, hele, teď už máme seriózní otázku, která má dva řádky, tak já ji celou přečtu, jo.
Dělal jsi reakce na Sibiřina, protože jsi měl vnitřní potřebu se k tomu vyjadřovat? Nebo ti šlo spíš o kalkul a viděl jsi, že jako tyhle reakční řetězový kanály jsou prostě dobrý pro čísla? Ne, protože mě fakt ten p***ský potřebu se tomu vyjádřit. Jakože já bych byl nejradši, by on o mě nemluvil nikdy, protože já prostě mě se z toho úplně vaří krev z toho, jak ten člověk je vypatlaný. Takže to nebylo určitě kvůli jako číslům. Já hlavně vždycky, když už o něm mluvím, vždycky říkám těm lidem, a mi tam nic nepíšou, protože to je úplně stupidita, jak ti jeho lidi vole mi tam píšou Sibiřan gang! Já si jenom představit, že moji gays and girlies bych chodili psát vole Sibiřanovi Tadáš gang! To je úplně takhle jsem se blíb normálně. Tak to byla jedna ze série rozumných otázek. A tak jdeme zase nějakou pičatou. A teď jdeme zase zpátky. Ne, teď tam je nějaká rozumná a já ji nerozumím moc. Přečteš to, já nevím, jak to je myšlení, zpsal ty podle mě tu otázku. Jo, jaký moment tě nejvíc v rámci těch reakcí Sibiřana? No, napsal jsi tak debil tu otázku. Napsal, no, a tak co? Asi když píč***, co vole, že já jsem byl na tom Before the Clash a mě tam volal nějaký ten fanoušek a on mi tam něco říkal, že jsem ostuda národa. Já jsem řekl, že ostuda národa je jeho matka, že ho takhle vychovala. A si vyhrál jsem začal nastavit, že se jako navážím do rodičů, jenže přímo ten p***l o mých rodičích minimálně 6x. Takže jak vole můžeš takovýhle pustit z držky. No mě by třeba u toho Sibiřana zajímalo, jestli je takovýhle seriózně i když vypneš tu kameru. Jo, jako, pro mě je fakt takový sedlák hloupý. Že taky oblížený prostě. Jo, pořád. Oblížený hloupý sedláček. Koho dál z influencerů nemůžeš vystát? Více lidí. Jména, nebuď slušný. Ne, já to není, že nejsem slušný, takže přemýšlím koho jako nejvíc, víš? At this moment. Přemýšlím. Honza Michálek. Co ti udělal? Mně nic, ale nelíbí se mi, jak se chová k ostatním lidem. Komu? Ne, ženě. Ale ženy hodně. Já si myslím, že doma tak trochu pochopí. Přehled. Máš nějakého oblíbeného influencera teďka aktuálně, na kterého koukáš z český scény? Lulusilu. Lulusa, teďka měla comeback a snímovala na TikToku asi 2 dny zpátky, takže jsem byl super nadšený. Lulusilu úplně miluju. Já mám rád Adama Houšku třeba. To je ten rybář? Já jsem si vzpomněl na toho Taničky Šulcový. Tak on se jmenuje tež nějak Houška, ne? On se jmenuje... To je jako ten hokejista? Láďa Houska. Láďa Houska zní... Láďa Houška. Zní, že jo. Jo, on je Ladislav, ne? Houška. Já fakt teď nevím, já myslím, že se jmenuje Houska. A jsou spolu furt? Jo, nevím. Jo, myslím, že jo. Ježmada. A Láďa Hruška ještě byl dobrý. Potěžko ještě. Teď se přesouváme na téma kariéra. A první otázka je, co tě nejvíc baví na tvojí práci? A říkáš tomu práce? Ne, přeskočil jsi to. Nepřeskočil. Názor na Android. Jo. Názor na Android. Nenávidím Android lidi. Tak jo, tak teď. Tak jo, a teď ta otázka, co jsem se ptal. Chceš přečíst znova? Ano. Co tě nejvíc baví na tvojí práci a bereš to jako práci? Jo, je to práce a nejvíc mě baví nějaký moje stunts, který jakoby sám dělám a... Daří se mi, jakože třeba naše akce nebo nějaký outfity a takové píčoviny, jakože něco, do čeho já dám nějakou energii a mám potom za to ten jako kladný shoutout zpátky. Kladný feedback. Ale jakože kdyby ten feedback nebyl, tak jako vlastně furt jsem happy, že jsem udělal něco svého. Tím myslím, že jako prostě nebaví mě píčo nějaký spoluprát, jakože a já ani vole skoro žádným pomalu nedělám, protože mě to prostě nebaví vole propagovat pervol, ale jako když dám něco svého, a pak to dopadne tak, jak já jsem chtěl, že všechno podle mých představ, tak to mě baví nejvíc. Tože jako satisfaction z toho, že dosáhneš svých cílů, které jsi stanovil předtím. To je dobrý. V korporátu u nás za to dostáváme prémie, když si stanovíš cíl a splníš ho. Takzvané KPI. Přesně tak. Dá se podle tebe influencerství považovat za práci vůbec? Ano. Vydělává mi to plně víc, než 90% zaměstnání, takže určitě to práce je. A kolik bys řekl, že pracuješ denně hodin? To se tak nedá říct, že jo, protože jako natáčení ti může trvat něco, ale jakoby vem si, že na těch sociálních sítích jsi jakoby furt a furt přemýšlíš nad tím, jakože tohle bys mohl natočit, tohle bys mohl dělat, furt koukáš nějaký TikTok, to není jako to, že se nudíš, tak čumíš na TikTok, ale vidíš nějaký trendy, píčoviny. Ono je takový to, že vlastně jako nepracuju ani hodinu denně a zároveň jako pracuju furt, víš, takový hrozně zvláštní, protože jakoby celý tvůj život ti nějak, všechno, co udělám, nějak ovlivňuje to, kolik vydělám peněz.
Takže musíš pořád jako zůstávat v zóně 24/7. No tak jako kdybych byl nějaký family friendly influence, tak asi jo, ale jakože já jsem si dal image tady toho jakože... To, ale tak jako pořád... Bad boy, tak vlastně nemusí. Pořád si musíš jako pamatovat a vidět, co se děje v tvém okolí, že jo, nebo v okolí influencerů a ostatních. Je to tak. Takže vlastně je to náročná práce. Nemáš směny. Je to náročný, jestli tě nebaví, že jsou lidi, co fakt dělají čistě pro prachy, ale mě jako tady to všechno baví. Prokop. Konec diskuze. A jdem dál. Tak jo, tak já. Kolik měsíčně utratíš? Tuhle generickou otázku ti musíme položit. Podle mě průměrně třeba... Už ti přišla žaloba? Musíš nás zastavit. Řekni stop. Tak je to jakože víš, koho myslíme. Neřekneme jméno, ale víme, koho myslíme. Tak, tak počkej, začneme. No tak, a nebak to měj ty aspoň, já se budu dívat. Kolik si myslíš, že reálně jsi nejméně schopný utratit za měsíc? Jako kdyby se snažil šetřit? Jako žít prostě třeba tak když bez 80 nájmu, 80 tisíc bez nájmu. Jsi platinový gay? Jakože by se ne... s někým jiným? No, to tady přinesl... Takže už nejseš platinový gay. Tak nejseš. Platinový gay, podle zelenky. To je jako já zelenka, ale já asi ne. No, tak to mě mrzí asi? Ne, já se s tím v klidu. Ok, tak mě to nemrzí.